Ahoj, vítám tě v dnešním videa a tématem dnešního videa bude editování. Půjdeme se na to, jak zrychlit tvé editování, jak si to nastavit a problematika edit release on a edit release off. Pokud jste úplně nový, tak začnete tím, že dáte escape. Hodí vás to takhle sem, tady dáte settings a klikneme tady vpravo na ty keybindy. Sjedeme tak jen trošku níž až k buildingu a zde si můžeme všimnout, že máme building edit. To je vlastně ta klávesa, kterou když smáčknete, tak to budete editovat. Já vám doporučuji to nastavit například na Ečko, Rko, Fko, Gčko, něco, co je blízko prostě levýho ukazováčku. Když se pak přesuneme níž, tak tady máme select building edit, to je vlastně to, čím budete označovat, a pak tady máme reset building edit a to je, čím budete jakoby resetovat. To si pak k tomu ještě něco řekneme. Pokud chceme teda si nastavit ten scroll reset edit, tak budeme muset jít do building editu a do reset building editu. Jak tady máme tady ten druhý slot, tak tam klikneme a teďka pokud chceme resetovat tím, že budeme scrollovat buď to nahoru anebo dolů. Já osobně resetuju nahoru, takže scrollnu nahoru, kliknu ještě sem, scrollnu nahoru, vydáte apply, escape a máte to. Pojďme se podívat na to, co jsme si vlastně teďka nastavili. Takže v případě, že máte editnutou stěnu, schody, cokoliv, namíříte na to a scrollnete, tak se vám to takhle resetne. Rovnou si ukážeme první tip, když máte takovouhle pozici, jak jako tohle resetnout, jo? To vidíte, že kolečkem tady scrolluju, ale nejde to. Musíte si vytáhnout tu stěnu nejčastěji, jo, nebo ten objekt, který prostě máte tak jen editnutý, namíříte na to a teďka scrollnete. Jo, takže ještě jednou, takovýmhle způsobem. Teď se mě možná ptáte, jako k čemu mi je teda to pravý tlačítko, když jsem se to jako nasevil na to kolečko, že jako k čemu. V případě, kdy máte takhle, běžíte a nechcete se otáčet, abyste to takhle resetovali, jo, prostě takhle, tak můžete udělat něco takovýhleho. Chytnete si vlastně edit, zmáčknete pravý tlačítko a pak to Ečkem potvrdíte. A podívat na největší výhody a nevýhody v případě, že máte edit on release on nebo off. Kdybych nějak měl shrnout největší rozdíl mezi editováním off a on, tak to asi v tom, že když takhle editnete a jen pustíte vlastně pravý tlačítko na myši, jo, tak se to editne. Nemusíte už nic mačkat. Kdežto, když máte edit on release off, tak musíte jednou otevřít a po druhý potvrdit. Edit on release on bych doporučil těm, kteří teďka s Fortniteem například začínají, nebo hrají jen tak pro zábavu s kámošema, netráví na tom tolik extra času a přitom chtějí mít nějakou kvalitní jakoby editovací rychlost, ale třeba taky pro creative variory. A edit on release off bych doporučil těm, kteří hrají například turnaje nebo arény. Jelikož mně přijde i ostatním hráčům, co hrají edit on release off, takže pod těma editama mají větší kontrolu. Je obrovská výhoda, že vlastně když si označíte, že můžete přijet na i tyhle neoznačené tily. Tím pádem můžete držet různě edity a podobně. Toto nejčastěji budete využívat v případě, že budete dávat right hand peek, že takhle si můžete srovnat ten crosshair placement vlastně na toho oponenta, pak editnete, vyskočíte a střílíte co. Samozřejmě u edit on release on to taky jde, jen to je trochu těžší na movement a na crosshair placement. Jo, takže v případě, že vy to jen držíte, musíte mířit zhruba asi takhle. Dá se to vymácat úplně v pohodě, hodně pro hráčů hraje s edit on release on is off, takže pak už vlastně záleží na vaší preferenci. A na závěr videa bych vám chtěl tady ukázat vlastně mapu, kde můžete trénovat vaše edity. Takže tady ten kód, tak jen odsaď pocaď, si napíšete takhle do Island Code, dáte Enter. Takhle to asi bude vypadat, až vás to načte do kreativu. A jako první věc doporučuji tak tady jít na Edit Tower. Tady tím si vlastně procvičíte vaši rychlost editování. Důležitý je, že v případě, kdy stisknete Ečko, tak aby se vám nezobrazily tady ty modrý tajely. Takže vy chcete udělat něco takovýhleho. Jo, instantně to tak jen se synchronizovat. V případě, že otevřete edit, tak hnedka to označit. Jakmile se vám tady to podaří vymasterovat, tak pak doporučuji zase otevřít a označit a hnedka to potvrdit. Pak to dáváte dohromady. V začátku doporučuji začít pomalejc, tady to bylo spíš pro edit on release off, ale pokud máte edit on release on, vy se jenom soustředíte na to, jen abyste ve správný prostě čas to zase otevřeli, jo, jenom ten první krok. Ten druhý krok je jenom pro edit on release off. Pokud se budete chtít dostat zpátky do toho lobby, tak zmáčknete tady ten signal remote. A jako druhou věc tady doporučit na free build. Super, že si můžete nastavit i rychlost, takže určitě doporučuji si dát třeba klidně začít s tou nejmenší. A pak vyběhne ten tady na rampu,
a zkoušíte si vlastně editovat. Doporučuji se snažit o co nejmenší crosshair movement. Takže nějakým takovýmhle způsobem třeba. Takhle do začátku úplně v klidu můžete praktisovat. Samozřejmě na této mapě je toho mnohem víc, ale to už pak nechám na vás, jak tady prozkoumáte. Jinak tady ta mapa není ode mě, ale je to mapa od Rydera. Doporučuji vyzkoušet a doufám, že se vám tady to video líbilo a budu se těšit na další.